Čau, já jsem Novizi a vítám vás u prvního dílu tohle pořadu. Dneska mám v plánu udělat docela zajímavý dobrůčky, takže se dívejte s náma a můžete si jen. Say my name. Co? Já nevím. Fuck you. A tady se nemluvíš prostě, jo? Tak. Takže mám tady Nutellu a další věci. Normálně to tam jenom takhle plácneš, jo, a já ti dám na to i nůž, neboj. Rozbal se tam mezi tím. A bacha, drobí to, ať tady nenadrobíš. Wanna cook? Co? I wanna cook. Mě tohle fakt nezajímá, kámo! Who are you talking to right now? Já fakt na tohle už nemám. You. Tady se nemluvíš prostě. No tak nazdar!